Chcete být úspěšní ve svém oboru? Chcete mít svou vědeckou kariéru pod kontrolou? Vědět, kam směřovat a jít efektivně za svými cíly? A jak je realizovat? Chcete sladit svůj profesní život s rodinným, abyste měli dostatek času jak na své blízké, tak na vědu? Chcete vědět jak? Pojďte s námi. Mentoringový program a doktorská škola je řešením. Přihlašte se teď a nebuďte v tom sami.